Začnu tím, že jsem měl další divný sen. Tím asi budu začínat často. Noční směna po mně musí běhat jako zběsila a dělat kraviny, protože jinak už to není možný. Moje hlava nedokáže pochopit, co ty sny znamenají a proč se zdají zrovna mě. Proč nemá nikdo jiný? Někdo, kdo by je ocenil a komu by se hodili? Prostě někdo, kdo by je pochopil. Já taky traj nejsem a vůbec se za to nestydím. Občas nechápu některé úlohy a věci, které po mně ostatní lidi chtějí. Prostě na ty jejich úkony nejsem stavený a oni se to ani nesnaží pochopit. Možná mě nechtějí vidět takový, jaký jsem. Prostě člověka dělanýho a vyrobenýho z úplně jiného důvodu. Narodil jsem se, abych viděl a vyprávěl. Aspoň takový úkol jsem si pro sebe stanovil, ale pokud všechno špatně dopadne, jsem vždycky připravený úkol opustit. Mohlo by se z ní totiž taky stát břímě. A o ty nikdo nestojí. Možná až na akční hrdiny, ty si vždycky vymyslej svoje vlastní břímě všechny zachránit, i s rizikem, že oni o svůj život můžou přijít. Tohle břímě z nich ty hrdiny dělá. Nejsem chytrej a ani nejsem hrdina. Každý za sebe. V reálném životě taky moc hrdinů nepotkáte. Nikdo vám nepomůže a tak ani já nepomáhám. Několikrát se mi taky stalo, že jsem špatně pochopil situaci a pomohl tak, že jsem situaci udělal horší v tom jsem asi nejlepší. Bohužel se mi to v životě moc nehodí a nic moc mi to nepřináší, jak jsem usoudil. Tak do životu nezasahuju. Koho jsem mohl, toho jsem zranil. A koho jsem pustil, tak zranil mě. Je to takový kolotoč s ostrýma hranama. Vlastně možná spíš obruč, nebo jak to nazvat, která se točí a občas vás řízne, aby připomněla, že se v ní motáte jako blbec. Takže ten sen. Vynechám ten jeden útržek, kde se mi zdálo o krásný dívce. Něco jsem si někde zapomněl a už jsem se smířil s tím, že o to přijdu. Na poslední chvíli jsem se ale rozhodl, že se proto přece jenom vrátím. A vlastně vůbec, já se tak nerozhodl. Něco mě tam prostě zavedlo. Něco se ve mně zlomilo a já vyrazil a vlastně nechápal proč. Prostě jsem tam musel jít. Naštěstí se ukázalo, že to byl jeden z mých dobrých nápadů, protože jsem zalídnul dívku, která se s tou mojí věcí hraje a přemýšlí nad ní. Vůbec to nebyl můj typ. Ale byla krásná, typ holky, na kterou bych nepromluvil. Já ale musel. Neptejte se mě proč, prostě v tom snu jsem dělal divný rozhodnutí, který nejsou můj styl. No a jsme zase u toho, co když to byl sen někoho jiného, jehož styl to je. Co když jsou sny jako polívka, ve který plaveme, jako například písmenka. Polívka je špatný příklad, jedině že byste si představili polívku, která má v každé části jinou příchuť a jiný ingredience. Možná by se mohla každá zvlášť vařit ve speciálním malém rendlíku s naprosto jinou teplotou a konzistencí a pak by se všechno dalo spojit dohromady do jednoho velkého hrnce. Ovšem velmi opatrně, aby se všechno nesmíchalo a neutvořilo jednu chuť. Co by pak bylo nás nejzajímavýho, když by byl každý stejný? Začal jsem na tu pěknou holku mluvit a oba jsme se smáli a pak jsme někam šli a pořád se bavili a smáli a já měl ty komunikační a společenské dovednosti, o kterých si moje máma myslí, že už je dávno nemám. Byli tam a dělali ze mě prostě příjemný oborce. Takovýho, u kterého si přejete, aby si pro tu svoji věc vrátil. No a fakt, že tohle je konec celého tohohle napínavého příběhu je důvod, proč jsem už dřív říkal, že tenhle sem přeskočím. Ani netuším, proč jsem tak neudělal, ale už to máte za sebou a můžeme jít dál. Vidím, jak jste napjatý až žmouláte si svoje malé ručičky a těma jehlovitýma dlouhýma nožičkama nedočkavě klepete a ťukáte o můj dřevěný rám postele. Nebojte, maličci. Snad vám to stihnu odvyprávět, než budu muset nakrmit tu rybu v žaludku. O tý se vám ještě nevyprávěl, ne? Vím, břiše se jednou začas něco kluskýho pohne a proplave a já jsem usoudil, že to musí být nějaká ryba, protože ty takhle plavou. Možná jsem jí vypil omylem jako malý kluk a ona stejně jako já vyrostla. Nějak mi tam nevadí, ale občas mi dá najevo, že ji musím nakrmit. Jinak by se mi tam ta mrška plácala a dělalo by mi to neplechu. Až bude věda velká, tak se plánu nechat zmenšit a potom se vydám za tuhle moji rybou jako nějaký baron prášil a budu se na ní vozit, ať to ubytování nemá zadarmo. Zadarmo ani kuřené hrabe, jak se říká, ale je to hloupost. Jako malej jsem jezdil ke svý prababičce, která mě zpočátku neměla moc ráda, byla zbytečně přísná. Vlastně těžko říct, si zbytečně, možná se mi jako dítě nevnímalo podstatnění. Když zemřela, tak jsme se rozhodli na ní vzpomínat jenom dobrým. No a tam měla několik slepic. Jich počet se různě měnil, jak utíkali, kradli je zvířata a jak je prababička jedla. Viděl jsem tam i několik malých kuřat. Samozřejmě, že hrabali zadarmo. Takže k týmu i rybě. V období oběda si taky musím vzít léky. Tuším, že poslední počet jsou tři, ale ruku do ohně ani kam jinam bych za to nedal. Doktoři mi pokaždý říkají něco jiného, ale o nich zase jindy. Problém je, že když jíte po každý jinak a jinak velký porce, je vůbec relevantní určovat léky na dobu oběda? Když ho přeskočím, respektive přesunu na místo večeře, mám si vzít dvakrát větší porci léků nebo se tvářit, jako že je přece jen oběd a to si vždycky beru tři, nebo to byly čtyři? Člověk, aby pořád počítal nebo si něco pamatoval?